Dobrý den, vážení přátelé. Je po víkendu, první zářijové pondělí a k tomu 6. A vzhledem k tomu, že je navíc něco přes minutu po šesté podvečerní, u Mola je k vyplutí připraven monitor. Než vyrazíme, tak nejprve pomyslně potřeseme pravicí těm, kteří mají dnes svátek. Těmi jsou Boleslav a jeho ženská podoba Boleslava a Bolemír. Mužské křesní jméno Boleslav se pojí, jak jsem ji řekl, svým původem a významem s ženským jménem Boleslava. Významově je spojené i s latinským jménem Magnus. Za zmínku stojí, že Boleslav se užívá nejenom jako křesní jméno, ale známe ho v ženském rodu i jako jméno dvou českých měst. Jde o mladou Boleslav a starou Boleslav. A charakteristika tohoto jména, Boleslav je mužem, který je předurčen k velké slávě. Zajímavé české jméno se prolíná celou českou historií a zaručuje mužům úspěch a slávu i dnes, alespoň podle svého významu. Významem je jméno Boleslav spojeno s pravoslavným původem. Slovanské jméno vzniklo z části bolie, která znamená velko nebo vysoko, a slav. Ve významu slavný. V doslovném překladu se tedy jméno dá přeložit jako velkoslavný. Stejný význam má i jeho ženská varianta Boleslava. Cizojazyčnou alternativou jména je pak latinské magnus. Ten mimochodem také dnes slaví meniny. A jsme na konci úvodu. Teď už nezbývá, než vyrazit dovod mediálního mainstreamu. Myslím, že hned na začátku bude dobře se zase jednou podívat na úvahu Jana Campbella. Vzhledem k její délce ji rozdělíme na několik částí. Takže nyní Jan Campbell, epilog, část první. Jedna z rozšířených definicí slova epilog praví, že se vždy jedná o část díla, která nějakým způsobem uzavírá a schrnuje celý předcházející děj. Může také vysvětlovat to, co zůstalo nejasné, nebo přiblížit další osudy hlavních postav. Běžně se používá i přenesený význam slova epilog, kterým se označuje konec nějakého děje nebo závěr procesu či události. Reakce na poslední trojdílný příspěvek zvaný Proměna. A dění během posledních tří-čtyř týdnů v Evropě, Ruské federaci, Číně a Spojených státech představují podnět k napsání epilogu ve dvou částech. Příběh COVID-19 ještě delší dobu neskončí. Obdrží nové varianty a jeho konec překvapí mnohé. Podobně jako překvapila Velká francouzská revoluce. Její studium, především dokumentů, které nescela odpovídají politické korektnosti v moderní výuce a interpretaci, určitě otevře mnohým oči a může, mimo jiné, pomoci lépe pochopit spojitost s následující tezí o COVID-19. COVID-19 představuje trojboj párů, průmyslů a kapitálů, Tradičního vojenského, moderního, farmaceutického a novodobého digitálního. Proto je nutné zamyslet se minimálně nad charakterem, strukturou, cyklem a délkou návratnosti kapitálu v jednotlivých průmyslech. Tradiční vojenský průmysl vyžaduje mobilizaci občanů podle určitých kritérií, násilí ve formě válek, mrtvé a zraněné oběti v poměrně krátké době. A následnou drahou rekonstrukci. Bankéři nabízí kapitál všem bojujícím stranám. Farmaceutický průmysl vyžaduje mobilizaci mnohem menšího počtu občanů pro klinické zkoušky, než je tomu v případě tradičního vojenského. Nevyžaduje očividné násilí, vyžaduje ale podobně jako vojenský průmysl oběti mrtvé a zraněné lidi nevšak drahou materiální rekonstrukci. Počet obětí zkoušek není nikdy veřejnosti zcela znám, protože průměrná délka po světě roztoušených klinických zkoušek trvá přibližně 10 let a existuje prověřená praxe hospodaření s pravdou ve prospěch kapitálu. Praxe zaručuje politickou korektnost při šíření výsledků zkoušek a tím růst kapitálu. Bankéři farmaceutického průmyslu proto obyčejně nenabízejí kapitál konkurentům. Riziko investic do farmaceutických novinek kompenzuje vysoké monopolní a dlouhodobé zúročení kapitálu, zcela jistě srovnatelné s investicí do novinek v tradičním vojenském a novodobém digitálním průmyslu. Ten se vyvíjel ve stínu vojenského a farmaceutického s pomocí transformace kapitalismu. Tato jeho vlastní a obdivuhodná schopnost transformovat se v nových podmínkách umožnila vytvořit nový model kapitalismu platform, který nazývám kognitivní kapitalismus. Představil se světu ve formě a síle během druhé volební kampaně prezidenta Trumpa s pomocí korporátní etiky TNK, a platform IT a umělé inteligence. Dokazuje dodnes svoji moc mimo jiné v mediálních kampaních zabývajících se vznikem a řízení příběhu COVID-19, oficiální, korporátní a autocenzurou a tvorbou dvou primárních a několika sekundárních závislostí spojených s kognitivními funkcemi lidského mozku, které nelze bez odborné pomoci léčit. První je závislost na technologiích a zařízeních používající platformy IT a umělé inteligence. Druhou je závislost vytvořená biotechnologiemi chemicko-farmaceutického průmyslu. Uvedené dvě primární závislosti vedou prokazatelně k málo veřejně diskutované změně křížové imunity. Tu ovlivňuje kromě virů a bakterií především kvalita potravin jejich forma přípravy a příjmu člověkem a změna kognitivních funkcí. Ty jsou odlišné u mužů, žen a dětí. Proto mluvím o kognitivním kapitalismu a jeho spojením, o kterém se málo mluví a píše. COVID-19 ve střevech, žaludku a játech a o enterické nervové soustavě. Ta dovoluje cirka 90% informací jít z břicha do hlavy a cirka 10% obráceným směrem. Nabízí se otázka, kolik občanů si uvědomuje tuto skutečnost a zní vyplývající potřebu kvalitní kultury výživy pro člověka, žijícího v prostředí strachu, stresu a nejistotě, podporovaných deficitem morálky, etiky, duchovnosti a celostního vědění. Protože se z objektivních důvodů nepodařilo globálně a ve smyslu USA ukotvit jeden model kognitivního kapitalismu, došlo ke štěpení na tři vzájemně si konkurující modely – Spojené státy, Čína a Ruská federace. A zákonitému boji mezi nimi – Současný trojboj probíhá mimo jiné na geografických, hodnotových a kulturně civilizačních frontách, v jádru a na periferiích. Proto se nabízí zamyšlení nad známým modelem jádra a periferie v teorii mezinárodních vztahů a typy interakce mezi jádrem a periferií v rámci mezinárodního systému. Nebudu dnes popisovat filozofický přístup jádra a periferie, Jehož součástí je základní a okrajová struktura mezinárodního systému. Ani různé teorie zabývající se tímto modelem, od obecného sociologického přístupu podle sociologa Edwarda Schielse až po specifické studie v mezinárodních vztazích, založených na teorii závislosti dle ekonoma Raula Prebyše, urbanismu podle emeritního profesora Johna Friedmana a dalších tématech, mimo jiné kvalitně a samostatně zpracovaných i ruskými autory. S pravděpodobností hraničící s jistotou lze očekávat, že vítězem trojboje párů bude digitální kapitál a digitální průmysl jako jeden celek. Tuto jednotku, které budou sloužit tradiční vojenský a moderní farmaceutický průmysl jako instrument kontroly periférie, transformace člověka a počtu obyvatel, popíši podrobněji v epilogu v části druhé. Vítěz boje bez pochyby určí pravidla hry v nové době a novém systému a dovolí rozpravu občanů nad poraženými vůdci systému současné demokracie lži. Skorumpovaný a zadlužený stát, zásadní změna nebo proměna v myšlení společnosti, změny či proměny kognitivních funkcí člověka a systémová krize vzdělávání a výchovy představují totiž pro zmíněný jeden celek ideální podmínky pro revoluci. Proto k ní došlo vyhlášením boje ve stínu COVID-19. Z dálky plně kontrolovaný a emocemi nabitý pomatený DAV změní systém a umožní jeho transformaci do elitou předem připraveného nového. Podobně tomu bude s vývojem modelu kognitivního kapitalismu v obětí konzumu, zábavy a egoismu. Jeho autoři a vlastníci budou mít klid a čas pokračovat ve svém díle, zatímco národ bude čekat na zklamání a příchod Godota i když ten je tady již dávno. Podobně tomu bylo i před Velkou francouzskou revolucí a všemi ostatními. Po Velké revolucím se obyčejně dává z bezpečného místa, ve stínu a z dálky. Námi viděné elity jsou loutkami, prostředkem ke klamání, zaměstnání veřejnosti vedlejšími věcmi a k vyčištění cesty nepoučitelnými občany. Cesty prý vedou ke zlatým zítřkům. Budeme-li věřit? V Rusku a Číně tomu bude podobně. Rozdíl v boji a výsledek budou podmíněny kulturně-historickými hodnotami uvedených civilizací, ukončenou a akceptovanou deglobalizací modelu Spojených států, různou mírou etiky a morálky a v neposlední řadě i formou zprávy státu, nedojde-li mezi tím ke zničení života na planetě. A nyní se podíváme na stažení Spojených států z Afghánistánu očima Izraele. Prostřednictvím zvědavce. Stažení Spojených států z Afghánistánu se zřejmě stane hlavní mezinárodní událostí roku a nemůže nezasáhnout Izrael, hlavního spojence zámořského impéria na Blízkém východě. V posledních dnech a týdnech izraelští politici, analytici, ekonomové a vojenští důstojníci bilancují americkou vojenskou kampaň a spekulují, co bude její konec znamenat pro Izrael. Oslava obraného průmyslu Přestože se izraelské jednotky přímo neúčastnily vojenských operacích v Afghánistánu, Válka v této zemi byla pro izraelský vojensko průmyslový komplex skutečným slátkem. Podle izraelské ekonomické publikace Kalkalist přinesly izraelské vojenské dodávky americkým jednotkám a jejich spojencům v Afghánistánu během 20 let války téměř miliardu dolarů. Jeden z izraelských zdrojů z oblasti obrany uvedl, že izraelský průmysl reagoval na vypuknutí války rychle a pružně, zejména pokud jde o smlouvy o pronájmu dronů západním zemím, které měly působit v Afghánistánu, izraelské společnosti tak získaly nové zákazníky. Již v březnu byl z Izraele do Afghánistánu vyslán úderný dron Heron pro německý kontingent. Šlo o náhradu vozidla, které bylo ztraceno kvůli poruše motoru. Spojené království od roku 2007 nakupuje od Izraele rakety Rafal, které se od roku 2009 používají proti cílům Talibánu. Vzhledem k tomu, že zbrojní dohody s Tel Avivem mohly vyvolat negativní reakci veřejnosti, byly utajovány, ale nakonec britská média dohodu zveřejnila. Kromě různých typů bezpilotních zbraní prodali Izraelci také zbraně pro pozemní síly. Polsko a Spojené státy například nakoupili ochranné systémy pro bojová vozidla Rafal a Elbit a také systémy pro vyhledávání nastražených bomb. Společnost Plasan Sasa získala mnoha milionové zakázky na vybavení obrněných vozidel MRAP dodatečnou ochranou a Španělsko v roce 2011 nakoupilo munici pro minomety Elbit v hodnotě 8,5 milionů dolarů. Jako vždy se to neobešlo bez korupce. K překvapení pracovníků továrny v kibucu Givat Hašlóša, která prodávala obrněná vozidla Tomcar Britům, přišla žádost o díly pro jejich techniku z karibských ostrovů, poměrně daleko od Afghánistánu. Britské úřady a Izraelci se vyhnuli otázce, proč bojová vozidla nyní převážejí turisty nikoli motorizovanou pěchotu. Celkově se Izraelci domnívají, že válka v Afghánistánu jim pomohla získat nové zákazníky a rozšířit trhy s vojenskými výrobky, což bude mít v následujících letech příznivý vliv na izraelský obraný průmysl. Důvěryhodnost spojených států je narušena. Zatímco mnozí odborníci považují stažení amerických vojsk Afghánistánu za součást strategického plánu na destabilizaci regionu a vytvoření nových hrozeb ze strany Iránu, Ruska a Číny, Izraelci tento krok vnímají jako oslabení amerického impéria a postupné opouštění aktivního vlivu na blízkovýchodní politiku. Rychlost kolapsu afgánské vlády a armády, vybudované Spojenými státy, která má 300 tisíc vojáků a moderní vybavení tváří v tvář silám Talibanu, je v mnoha ohledech znepokojující, řekl brigádní generál Joshi Cooperwasser. Podle názoru Izraelců se americký establishment snaží za každou cenu dostat z blízkovýchodní bažiny a přestat plýtvat penězi a zdroji na projekty, které jsou odsouzeny k nezdaru, aby zmobilizoval všechny své síly pro nadcházející konfrontaci s Čínou. Strategie vývozu demokracie pomocí vojenské síly, která se projevila v Iráku, Afghánistánu, Líbii a Sýrii, skončila ostudným neúspěchem a mnoha miliardovými výdaji. Rozvoj břidlicového ropného průmyslu oslabil závislost Washingtonu na Saudské Arábii a státech Perského zálivu. Jejich důvěryhodnost byla rovněž podkopána neúspěšnou válkou v Jemenu a řadou skandálů, z nichž nejznámější byla vražda novináře Chášuk Džího. V této situace také klesá strategický význam Izraele a postupně slábne váha jeho lobby, Protože američtí židé se přestávají stotožňovat se sionistickým projektem. V případě konfliktu s Iránem, který Tel Aviv nadále považuje za svého hlavního nepřítele, by se již Izrael nemohl spoléhat na americkou podporu, což vytváří zcela odlišnou strategickou situaci. Co přesně se honilo hlavou americkému prezidentovi Joe Bidenovi, když se rozhodl dát radikální islámské teroristické organizace suverénní stát k 20. výročí největší katastrofy, kterou americký lid poznal? Vykřikuje pateticky sloupkař Makon Rishon nám Amir. Podle něj se Afghánistán s Talibánem velmi pravděpodobně stane spojencem Iránu a radikální islamisté po vzbuzení vítězstvím Talibánu zvednou hlavu. V této situaci Amir více zdůrazňuje význam tzv. Abrahamových dohod, které byly podepsány mezi Izraelem a státy Perského zálivu za prezidentství Donalda Trumpa, a které umožní vybudovat regionální bezpečnostní systém bez ohlížení na spojené státy. Politický publicista Cvi Ehiskely se domnívá, že stažení amerických vojsk posílí pozici Hamásu a povede k vlně terorismu. Podle něj jsou dnes na arabských televizních kanálech nejčastěji slyšet slova trpělivost se vyplácí. 20-letý boj Talibánu konečně vyvrcholil úplným vítězstvím. To samozřejmě nemůže sloužit jinak, než jako příklad pro palestince bojující proti Izraeli. Zbraně a vybavení zanechané Američany se nevyhnutelně dostanou do rukou teroristických skupin a vlna uprchlíků způsobí další krizi v evropských zemích. Ehiskely zároveň považuje stažení amerických vojáků z Afghánistánu za nevyhnutelné a oprávněné, i když kritizuje způsob, jakým k němu došlo, protože útěk americké armády způsobil největší psychologickou škodu velmoci. Další významný izraelský odborník Ofer Šilách se v této souvislosti domnívá, že američané v Kábulu a Bagdádu ztratili světonázor, podle něhož by jejich země měla vést celý svět a neváhat k tomu použít sílu. Pokud chce Izrael v budoucnu počítat s americkou pomocí, musí pomoci USA vytvořit novou ideologii, novou vizi, která američanům pomůže obnovit aktivní zahraniční politiku. Po Afghánistánu už není americká pomoc Izraeli samozřejmostí a izraelští diplomaté v Americe budou muset vynaložit značné úsilí, aby si i nadále získali podporu amerického veřejného mínění a elit. V situaci, kdy bude Izrael požádán, aby pověřil americké vojáky obranou svých strategických zájmů, ať už v Sýrii, Palestině nebo přímo na izraelském území, je to jednoznačně nepřijatelné. Současně je zdůrazněn zásadní rozdíl mezi Izraelem a Afghánistánem, zemí, která není se spojenými státy spojena žádným vojenským ani politickým spojenectvím, hodnotami ani dlouhodobými zájmy. Přijíme Izrael afgánské uprchlíky? Zatímco izraelský MIC počítá zisky a politické vedení naříká nad hrozícími ztrátami, Izraelské liberální kruhy vyzývají k přijetí afgánských uprchlíků, prchajících ze země. Jako precedens je uváděn incident z roku 1977, kdy izraelská loď vyzvedla 660 větnamských uprchlíků a vláda Menechema Begina souhlasila s jejich ukrýváním z humanitárních důvodů. To však byl výjimečný případ. Izrael poskytuje azyl uprchlíkům jen velmi zřídka a několik málo výjimek tvoří zástupci latinskoamerických diktatur, kteří mají s Tel Avivem dlouhodobé kontakty. Poslanec Gabelasky z levicově liberální strany Merec vyzval k otevření bran země emigrantům z Afghánistánu, ale tato iniciativa vyvolala reakci opozičních poslanců, kteří v ní viděli pokus o oslabení židovské většiny v zemi. Zastánci přijetí afgánských uprchlíků zároveň tvrdí, že paštunové jsou jedním ze ztracených kmenů Izraele. Častá jsou mezi nimi i židovská jména Sulejman jako Šalamoun, Jusuf, Josef. Některé židovské zvyky, jako je rozbíjení skleničky na svatbě, Poušť na východě Afghánistánu se nazývá Dašť il Jihud, neboli židovská poušť. Přibližně před deseti lety zahájila izraelská vláda výzkum, jehož cílem bylo potvrdit nebo vyvrátit židovské kořeny paštunů, ale nikdy nevedl k jednoznačné odpovědi. Na jihu té zemské koule roste jeden koncentrát. Austrálie jmenuje se Tohle všichni, račte znát. Ne, nebudu básnit, jen vám ke slyšení předkládám článek ze zvědavce, který má titulek Australská vláda nutí obyvatele, aby předložili fotografie prokazující jejich polohu, jinak zakročí policie. Autorem je Liz George. Jeho australská vláda minulý týden zavedla novou politiku domácí karantény, která vyžaduje, aby si občané stáhli aplikaci se softwarem pro rozpoznávání obličeje a geolokaci, aby prokázali, že dodržují dvoutýdenní karanténu, jinak mohou čelit policejní reakci. Podle ABC News Australia zavedl Steven Marshall, premiér státu Jižní Austrálie, koncem srpna aplikaci, která vyžaduje, aby ti, kteří se do státu vrátí z Nového Jižního Velsu a Viktorie, byli po dobu 14 dnů v karanténě. Pokud si cestující stáhnou aplikaci, kterou vyvinula jeho australská vláda, mohou být v karanténě raději doma než v hotelu. Aby se osoby kvalifikovaly pro domácí karanténu, musí prokázat, že mají místo, kde se mohou izolovat a musí být také plně očkovány. Aplikace pomocí geolokace a rozpoznávání obličeje sleduje uživatele v karanténě tak, že je náhodně kontaktuje a požádá je, aby do 15 minut poskytli důkaz o své poloze. Neříkáme jim, jak často a kdy, náhodně musí odpovědět do 15 minut, řekl maršál. Pokud obyvatel v karanténě nemůže na požádání prokázat svou polohu nebo totožnost, Kontaktuje jiho australské ministerstvo zdravotnictví policii, která následně osobně prověří, zda osoba zůstává v karanténě. Maršal uvedl, že žádné z informací poskytnutých do aplikace nebude vláda uchovávat a že doufá, že národní zkušební verze bude v následujících týdnech aplikována i na zahraniční cestovatele. Používáme ji pouze k ověření, zda jsou lidé tam, kde uvedli, že budou během domácí karantény, řekl maršál. Podle premiéra je další využívání zdravotních hotelů pro mezinárodní příjezdy nepravděpodobné a vláda doufá, že technologie aplikace jednak zvýší kapacitu karantény, jednak sníží závislost na policistech potřebných ke sledování osob v karanténě. Snažíme se zbavit některých nákladů spojených s domácí karanténou, řekl pan maršál. V minulosti, kdy jsme měli tuto možnost pro lidi přicházející z mezistátních území a v prvních dnech ze zámoří, vyžadovalo to velmi silnou přítomnost policie, která je chodila kontrolovat. Nyní jsme zaznamenali velký ohlas aplikace pro odbavení pomocí QR kódu zde v Jižní Austrálii, Lidé říkají, že je nejlepší v zemi, myslím, že mají pravdu, a nyní jsme vybraným národním pilotním projektem pro tuto aplikaci pro domácí karanténu, řekl. Maršal uvedl, že první člověk, který používá aplikaci pro domácí karanténu, je již na místě a první část pilotního programu se zúčastnilo asi 50 lidí. Myslím, že každý jižní Australan by měl být docela hrdý na to, že se účastníme pilotní aplikace domácí karantény pro celý národ. Řekl: Tak tak. Já si zase myslím, že každý jižní Australan bude docela hrdý na to, že se zúčastní pilotní aplikace nového typu koncentráku. Čím to? že mám pocit, že ta Austrálie je ideální území pro experimenty k přeformátování celé planety. Když si jedna velká britská trestanecká kolonie a když se to tak vezme, tak dnes se její území stává něčím podobným. Teď už jen zbývá, aby totéž začali pilotně aplikovat francouzi a mohli by začít třeba na Ďábelských ostrovech ve francouzské Guajáně. Je přece pochopitelné, že americké tábory FEMA všechny nepojmou. To následující se objevilo na vaše věc CZ, které si to převzali z Facebooku. Autorem je Luboš Blaha. Už jednou jsem řekl, milí Slováci, nekritizujte mě za to, jak zacházím s vaší rodnou řečí. Nedělám to schválně, ale připadá mi to lepší, než překládat článek ze slovenštiny do češtiny, když na něco zajímavého narazím. Tak teď ten článek. Milá paní prezidentka Čaputová, dovolte několik dobré měněných rád, které by vám mohly pomoct, abyste tolko nestrápňovali svůj úrad. Za prvé, Keď vám stíská srdíčko kvůli afgánským ženám, možno by bylo fajn, kdybyste se zastali aj tých saudsko arabských které jsou utláčané daleko viac. Za druhé, já vím, že Saudská Arábia je spojenec USA a na americké ambasádě by vám to zatrhli, ale fakt by to působilo keby kdybyste se nebyli za ženy iba tam, kde to američania potřebují. Za třetí, lebo ono to vyzerá dost pokrytecky, keď jsou vám ukradnuté palestinské ženy, které zabíja izraelská armáda, ale slzy roníte iba za ženy v Afganistáně. Za čtvrté, je zvláštné, že vám nevadí, v akých otrockých podmínkách pracují ženy v Indočíně, které vykoristují nadnárodné korporácie z USA či EU. Za páté, dokonce aj některé západné obchodné reťazce, působiace na Slovensku, využívají takmer otrockou práci afrických žen, to vám takisto nevadí. Za šesté, a úplně nejlepší je na tomto, že jsou vám kompletně ukradnuté slovenské ženy. Nepočul jsem, že byste se zastali stověk šičiek z Turca, které přijdu o práci. Nepočul jsem, že byste plakali nad osudom tisícov slovenských žen, čo robia pre západné korporácie a žmíkají ich jako otrokyně. Za osmé Nepočul som, že byste ronili slzy za slovenskými mamičkami, kterým vláda berie obedy zadarmo pre ich dětí, alebo že byste bojovali za naše babičky, kterým vláda ukradla třináctý důchodok. Za deváté. Alebo za všechny tě utrápené ženy, které nedověrují očkovaniu a hrozí jim strata zaměstnání a slobody. Naopak, keď týmto ženám liberárna tlač nadává do dobytku a čvargy, vy čušíte jako voš pod chrasťou. Za desáté. Nie, vás zaujímají iba afgánské ženy, lebo chcete být strašně svetová a zapáčit se americkým liberálom. Len mi dovolte připomenout, že nejvíc žen trpelo a zomrelo v Afganistáně kvůli vojně, kterou tam spustili tí vaši úžasný Američania. Milá paní Čaputová, to není je všetko. Za jedenácté. Chápem, že keď na návštěvu přijde německý prezident, máte chuť vrhnout sa k zemi a boskávat mu nohy, ale prosím na tlačových konferenciách vyzerá mimoriadně trápně, keď sa mu podhazujete jako nějaká služka. Za dvanácté. Vy nemáte německého prezidenta informovat o úspěchov v oblasti reformy právného štátu na Slovensku, jako keby jsem došel na kontrolu gubernátor do německé kolónie. Za třinácté. Ponižujete tým slovenský národ a trápne to bylo aj samému německému prezidentovi, vzdělanému štátníkovi, který na rozdíl od vás pozná dějiny 20. storočia a vě. Ako to působí odpudivo s hledem na éru druhé světové vojny? Za čtrnácté. Vy sa nemáte čo německému prezidentovi spovedať ohledom našich suverénných vnútorných záležitostí. Už nie je rok 1944 a Slovensko je suverénny štát. A za patnácté. Já vím, že byste nejradšej Slovensko rozpustili v coca cole a odevzdali všetko Američanom a Němcom, ale prosím chápte, že slovenský národ tůží po slobodě a suverenitě a vaše správanie je nedůstojné, vazalské a ponižujúce. Na záver, vážená paní prezidentka, dovolte už len jedna rada. Za šestnácté. Ak budete na budúce napádať generálnu prokuraturu za její zákonné rozhodnutia, spomeňte si na vaše slová, které jste vyriekli po smrti Milana Lučanského. Za 17. Odporúčali jste všetkým, keď sa držia a nech respektujú rozhodnutia prokuratury. A vraj nemáme podliehať náladám verejné mienky. Za 18. To je čudné v případě Lipšicovej prokuratury jste samý respekt, a to dokonca, a i keď zomrie nevinný člověk, hrdina, který si od hlavy štátu zasloužil daleko víc, než takéto arrogantné zametání pod koberec. Za devatenácté. Ale vám napadne útočit na prokuraturu iba vtedy, keď sa chcete zapáčit liberálnej tlači. V případě generální prokuratury nerespektujete nič a otvoreně napádáte orgány činné v trestnom konaní. Za 20. Vyzněvá to neuvěřitelně hlúpo a neférovo, paní prezidentka, možno si to neuvědomujete a preto dobrá rada. Už to preboha boha nerobte. Likvidujete tým právny štát v priamom prenose. Za 20. Generálny prokurátor to povedal za nás všech, keď vás nepřímo označil za nekompetentnú. V skutočnosti je to ještě horší. Za 22. Vaše vyjadrenia nie jsou iba nekompetentné, ale vzhledem na prepojení Daniela Livšica a vášho právného poradcu Kubinu ide aj o zjavný konflikt záujmov. Za 23. A preto malá rada na závěr. Namísto toho, abyste komentovala právné případy, o kterých nič nevíte, bylo by lepšie, abyste se venovali tomu, v čom se skutečně vyznáte. Výběru garderob. Za 24. Pre Slovensko by bylo a zda najlepšie, kebyste už nehovorila vůbec nič a iba vymetala šatník. To vám ide, zdá se, nejlepší. Za 25. Užijte si příjemný víkend s jurajom, s úsměvom Luboš Blaha. Tak doufám, že jste to přežili a půjdeme dál. A teď si dejme jednu takovou malou úvahu z portálu Svobodný svět úvahu, která má název, kdy přestáváme být dětmi. Zdánlivě snadná otázka a naznačuje, že jednoho dne všichni tak nějak zmoudříme a odrosteme dětským střevíčkům. Ale zmoudříme opravdu? Nebo jen přijmeme vnucená pravidla, která nám převážně předala škola? Poslouchej, nevyčnívej, nespolupracuj s kolegy, ve škole se tomu říká opisování, mlč, dokud se tě nezeptám, stejně nic neumíš, tak se nepředváděj. Schválně, zkuste se zeptat v parku skupiny čtyř až sedmiletých dětí, které z nich umí zpívat, malovat nebo tancovat, do deseti minut uslyšíte deset písniček, vytvoří taneční skupinu a na chodníku vznikne křídou namalovaný báječný svět. S partou sedmnáctiletých nebo osazenstvem hospody na růžku už vám to samé raději nedoporučím. Přeci jen tu pořád máme tu epidemii a každé místečko najib se počítá. Ale nejde jen o kreativní vyjádření, kdy věkem ztrácíme chuť dělat věci, které sice neumíme, ale přinášejí nám radost. Tady s výjimkou golfu a sexu, to jsou asi jediné činnosti, které s radostí děláme, i když je neumíme a přináší nám radost. Jde hlavně o vnímání cen, odměn a spravedlnosti. Velcí ekonomové tomu někdy říkají dětská ekonomika a říkají to se značným despektem. Ale ona, ta dětská ekonomika, funguje naprosto dokonale a dětský kolektiv si rychle najde rovnováhu v ekonomických vztazích. Dětem nepřijde divná volatilita cen komodit. Pokud je v herně ve školce jeden krásný nákladňák, a v jednu chvíli si s ním chtějí hrát tři děti, jeho cena roste raketově, ten, kdo ho v tu chvíli má, si za něj může říct v podstatě cokoliv, od moučníku k obědu, donesení pěti jiných hraček, nebo výsadní právo na aničku, která se líbí všem klukům. A stejně tak děti nepřekvapí, pokud produkt náhle ztratí většinu ceny, nebo se dokonce stane bezceným a válí se někde v odpadu. To, když učitelka přinese tři další stejné nákladňáky nebo jeden mnohem lepší. Na původní hračku si nikdo ani nevzpomene a cena roste jiným věcem. V dospělosti toto považujeme za něco strašného a nepřijatelného a velebíme politika, že se stará o to, aby k tomu nedocházelo. A chceme to po něm za každou cenu. Pro příklad nemusíme chodit daleko. Vzpomeňme si na loňské jaro a roušky. Jak někteří tleskali, když Hamáček ukradl majiteli zásoby roušek, které ten Vidřidu chtěl prodávat za 630 korun kus. Tak politik raději koupil jiné roušky za 700 za kus a spoustě lidem to přišlo v pořádku. Ve školce by takový chlapeček Hamáček byl byt jak žito. Podobné je to i se Solidaritou. Opět si představme výlet na borůvky. Děti se vrhnou do lesa a začnou sbírat do hrnečků borůvky. Když se vrací, žádnému nepřijde divné dát kousek svých borůvek Honzíkovi, který zatímco ostatní sbírali, hlídal jejich věci a přitom si hrál s Alenkou, která si před časem zlomila nohu a tak do lesa nemohla. Tak dej kousek i Alence a všichni jsou spokojení. Tedy dokud nepřijde učitelka a ze skupinky dětí, kromě Honzíka, který pořád hlídá věci a Alenku, vyčlení několik dalších dětí, kteří bojůvky taky nemusí sbírat, protože, no já, já nevím, byli hodní a tak jim každé dítě taky musí ocipat. Jen proto, že to paní učitelka nařídila. Nevím jak vy, ale já bych v kůži těch privilegovaných být nechtěl v okamžiku, kdy učitelka nebude v dohledu. Taková vynucená solidarita v dětském kolektivu bývá pro příjemce časem dost bolestná. Ale když zmoudříme a dospějeme, najednou spousta lidí nemývá problém sypat stále víc a více borůvek, stále víc a více lidem, které buď někdo označí, že byli hodní, nebo se tak dokonce označí sami a požadují borůvky, protože bez nich. No, já nevím, by na děti v lese přišel medvěd. Nějakou blbost si vždycky najdou. A teď už ne děti, ale moudří dospělí jim sypou a sypou a v podstatě ani neremcají. Naopak se předmětem nenávisti a pohrdání stanou ti, kterým se ze svého pracně natrhaného hrnečku nechce sypat každému, kdo si o borůvku řekne a chtěli by sami rozhodnout, kolik a komu co dají. Dokonce jsme přijali i to, že pokaždé, když jdeme z lesa, tak přes polovinu borůvek nasypeme paní učitelce do velkého hrnce a ta už sama rozhodne, komu to dá a už nám ani neříká proč. A není nám to divné ani ve chvíli, kdy si učitelka u silnice otevře stánek s borůvkami a prodává je a chce po nás další a další. Je to prý nutné a máme na to společenskou smlouvu. Opravdu je znakem moudrosti a dospělosti, že takové lidi nejenže netlučeme, ale přímo obdivujeme. Já o tom přesvědčen nejsem. Vy ano. V sobotu jsem otevřel parlamentní listy a nevěřil jsem svým očím. Zíral na mě titulek: Policie vyšetřuje šílené video. Odstranit Okamuru. Do akce: nože a bodat. A všichni Romové volit piráty. Tak jen ve zkratce: nože a bodat Okamuru nabádá do kamery romský předák z libereckého kraje a pro ilustraci předvádí, jak má takové bodání vypadat. Video s výzvou k fyzickému útoku na místo předsedu poslanecké sněmovny a předsedu SPD řeší policie, která informovala o kamuru jako poškozeného. Politik, který je uprostřed předvolební kampaně, je šokován. Video ukazuje v jakési restauraci zasedání skupiny, která se sama prezentuje jako jakýsi romský výbor. Podle vlastních slov mají účastníci jednání pocházet z libereckého kraje. Jeden z nich je natáčí na telefon a živě vysílá. Předák skupiny oslovovaný Láďa na nahrávce hovoří o tom, že Okamura chce Romům sebrat sociální dávky, ale všiml si, že se proti němu ve sněmovně postavili piráti. Takže budeme bojovat proti Okamurovi, pronesl. Na Češ se kolem stolu začaly ozývat výkřiky: Do boje. A předsedající pokračuje: Akce do boje, nože a budeme bodat. Vzal si nůž od příboru a za potlesku ostatních výmluvně předvedl, jak má takové bodání vypadat. Všichni romáci by měli do boje s tím, že by toho okamuru měli odstranit. Je to rasista, dobře to víme a nechceme, aby dál pokračoval ve vládě nebo ve sněmovně, uzavřel. Pak hovořil o tom, že i ostatní strany jsou rasistické a mají kromům připomínky. Jedna strana je nám nakloněná a to jsou piráti, oznámil dále. Protože díky pirátům se pozastavilo projednávání návrhu SPD na změny v dávkách hmotné nouze a příspěvcích na bydlení. Jedná se s největší pravděpodobností o návrh projednávaný na srpnové schůzi sněmovny, proti kterému piráti a starostové bouřili hodně dopředu. Bot se projednával v pátek po 13. hodině a tento den údenem 14. hodiny se měl začít projednávat jiný bod. Projednávání začalo tak, že poslanec Ondřej Profant rozláčně vyprávěl příběhy dvou penzistů, pana Bronislava a paní Edity, až jej Jaroslav Foldina obvinil, že schválně protahuje jednání. Serii dalších faktických poznámek pirátských poslanců nakonec bod nebyl projednán, čímž přijetí návrhu bylo odsunuto. Dovoleb se ho nejspíš už projednat nepodaří a tím spadne pod stůl. Průběh jednání romský předák na nahrávce schrnul lapidálně. A můžeme děkovat komu? Jedině pirátům. Takže všichni budeme volit jedině piráty, přikázal. Všichni Romové by měli jít k volbám a dát tam lístek piráti, upřesnil příkaz. Nesmí se dopustit, aby nějaký Rom hlasoval pro Okamuru. Nesmíme dopustit, aby nám tady vládnul takový člověk, který je rasista a nemá tady co pohledávat. Rozčiloval se dále a zopakoval, že Romům naklonění jsou piráti. Tak jsem jen zvědav na to, k jakému výsledku se dopracují Hamáčkovo boys, zdali si k tomu vezmou notičky o předsudečné nenávisti. V normálním a hlavně právním státě takového, který jinému vyhrožuje smrtí, považují za zločince, odsoudí jej a zavřou do vězení. Zkuste si typnout, co se stane u nás, Přičemž si vzpomeňte na to, jak exemplárně byly potrestány výhrůžky vůči prezidentu republiky podřezáním a vykrvením, a co ten odesácko-řeporýský inteligent a nějak se, na rozdíl od čapího hnízda, kam si ukryla kauza topáckého Ferryho. Ale řeknu vám, je to šílená kombinace, piráti a cikáni. Už jen zbývá, aby to jednání onoho romského předáka bylo kvalifikováno nikoli jako trestný čin, ale jako legitimní boj za svobodu a demokracii. Důkazem je to, že cikán o dávky nestojí. Stačí, když dostane takou kartičku, co má Gajo, co jstečí stačí dozdi a padají mu love, more jsou věci, nad kterými zůstává rozum stát. A tak se na jednu takovou věc podíváme až na Nový Zéland. Příznivec Isis pobodal na Novém Zélandu šest lidí. Asi vám nezdělím nic nového, když řeknu, že policisté na Novém Zélandu v pátek zastřelili muže, který v supermarketu Lynn Mall v Aucklandu pobodal šest lidí. Premiérka Jacinda Ardernová čin označila za teroristický a řekla, že atentát byl inspirován ideologií islámského státu a policie uvedla, že žádné další nebezpečí nehrozí. Útočník byl prý sám. Dále naše milá Jacinda uvedla, že to, co se stalo, bylo opovrženíhodné. hodné. Bylo to plné nenávisti, bylo to špatné a spáchal to jednotlivec, nevíra nebo kultura či etnikum, ale jednotlivec, který byl lapen ideologií, jež tady není nikým podporována ani žádnou komunitou. Přičemž dala najevo, že nejde o původ muže a jeho vyznání, ale o to, že se nechal ovlivnit teroristickým islámským státem. Zmínila, že sice byl ovlivněn islámským státem, ale jednalo se o osamělého vlka. Je opravdu skvělé, že se od premiérky dozvídáme, že úřady o něm věděly. Na Nový Zéland přijel v roce 2011 a od roku 2016 byl objektem zájmů tajných služeb. Navíc zmínila, že aktuálně byl pod dozorem. A minulý měsíc byl tenhle milý návštěvník ze Sri Lanky odsouzen k kroku bezpečnostního dohledu, protože byla v jeho počítači nalezena propagandistická videa ISIS. Podle denníku Daily Mail si vyhledával informace o teroristech a v několika videích vyjádřil nenávist vůči Novozélandianům. A co je výsledkem útoku tohoto? Jak jinak osamělého vlka? Supermarkety na Novém Zélandu přestávají prodávat nože, Nep novozélandský maloobchodní řetězec Countdown oznámil, že po pátečním útoku extremisty na zákazníky stáhl ze regálů svých supermarketů nože a nůžky. Kiri Hanifínová, generální manažerka společnosti Countdown pro bezpečnost, řekla, Minulou noc jsme přijali rozhodnutí odstranit všechny nože a nůžky z našich regálů a zvažujeme, zdali bychom je měli dále prodávat. A podle místních, tedy novozélandských médií, stáhly nože z běžného prodeje i další maloobchodní řetězce. Řeknu vám, docela mě udivilo, že se z něho vyklubal extremista a nikoli další schizofrenik čím si frustrovaný. A proto je na místě si uvědomit jednu důležitou věc. Byl to osamělý vlk z Isis, nikoliv muslim. Žádná neslášenlivá ideologie nebo náboženství, ale příznivec Isis. Nikoliv míru milovný islám, ale Isis. Samozřejmě, jak jinak. Inu osamělý vlk, a k osamělému vlku další osamělý vlk, a k těm dvěma další, a pak další, a další osamělý vlci, a máme tu smečku. A k té se přidají další osamělý vlci a jejich náhle plný les. Chudinky, srnky. No ale důležité je, že to myslivci sledují. Je třeba se těm isisáckým osamělcům začít bránit a na tom Zélandu to vyhmátli a vykročili správným směrem. Zakázali prodávat nože a nůžky. Nevím, jak to tam mají s puškami, ale předpokládám, že ty už jsou dávno zakázaný. Normálnímu obyvatelstvu samozřejmě. A co takhle zakázat auta? Těmi se také zabíjí. To ale nejde, protože sledovat někoho dokonce od roku 2016 a přitom chodit pěšky je jaksi nevhodné, ne-li nemožné. Mimochodem, kolik pak asi taková šestiletá sledovačka stála? A protože nebude čím ukrojit chleba, tak se časem dojde k tomu, že nůž bude moci vlastnit jen prověřený občan, kterému bude vystaven nožový pas. Obyčejný plebs si bude trhat chleba rukama a pokud mu nevypadají zuby, tak k němu bude moci něco i přikousnout. Ti vynalezavější si na kameni přiberou si nějakou tu lasturu, ovšem až se to dozví osvícené úřady, tak zakáží i škeble. Odteď už pouze trhané maso, i když to už bude taky brzy zakázaný, a tehané pečivo a v restauracích se bude jíst rukama trhaná pizza. Ostatně i u nás se na tento způsob stravování dnes a denně trénuje. Třeba v McDonaldech, kde i dámy z hoch společnosti žerou rukama a olizují si přitom prsty. Inu pokrok nezastavíš. A počkejte, až ta nemakačenka z různých neziskovek zjistí, že existují sekery, kladiva, šroubováky, sekáčky na maso a válečky na nudle. Ořezané tušky a nezapomenout na pilníky, protože by si někdo mohl vzít za vzor italského anarchistu Luigi Lucenyho, který v Ženevě pilníkem propíchl císařovnu Sisi. Myslím, že ten zákaz nožů a nůžek je dost polovičatý zákaz. Měli by ho pro blaho občanů výrazně rozšířit. A až si příslušní magoři přečtou pohádku o šípkové růžence, tak zakáží i ostrá slova. I když i ta jsou zakázána. Pravda? Pouze někomu. Zkrátka je nutné zakázat vše, čím lze způsobit zranění. Žádná auta, lodě, letadla, žádné vlaky a nakonec i hračky. Prostě je bezpodmínečně nutné vše zakázat, lidem vytrhat zuby a nechty, aby se čistě náhodou nepokousali a nepoškrábali. Teď mě tak napadá, co se stane, když někdo někoho uškrtí pod prsenkou? Nakonec zbydou pouze kameny a to se zjedaví, co s tím pak budou dělat. Ale ve výsledku mohou být lidé konečně klidní, i když je s podivem, jak snadno lze likvidovat většinovou populaci skupinou jakýchsi úchyláků. Tak jen tak závěrem. Kolik pak je asi osamělých vlků mezi tlumočníky? Kolik pak jich už asi běhá po našich lesích? Tak při volbách nezapomeňte, které strany oplývaly nadšeným výtačstvím. A klidně si mě kritizujte. A jsme ve finále. Někde jsem se dočetl, že Jaroslav Hudka se rozhodl jasně a nahlas podpořit Piráty. A tomu, komu se to nelíbí, je svět a hlupák, jak se sám vyjádřil. A dále říká: Piráty jsem volil od chvíle, co vstoupili do politiky. Čím déle v ní jsou, tím více jim důvěřuji. Nejsou ani vlevo, ani vpravo. Jsou důslední a pracovití. A teď, když ty nekonečné fejkové divize ANO se do nich pustili velkou podpásovostí a zmrzli náš babiš do jejich fregat vypouští torpeda lží a ODS hází po nich oštěpy s pazorkovými boci zlosti, jsem se rozhodl je podpořit ve volební kampani. A jede ten umělec dál. Většinový lid si pravděpodobně neumí Piráty představit ve vládě, protože nelžou, nejsou zkolumbovaní, necucají se státu dotace a nedělají křivé kšefty. Jak můžou bez těchto zkušeností vládnout, že? A že se našli se starosty je jen další důvod tuto partu podpořit. A když piráti a starostové představili svůj stříbrný program, který se zaměřuje na podporu lidí v seniorním věku, tak se začal milý jarouš tetelit nadšením, že pojede v jejich autobusové tour stříbrný šíp, přičemž si myslí, že u těch seniorů uspěje, neb ti mladí na něj prdí a tím pádem jsou seniori poslední, o kterých si myslí, že jej budou poslouchat. Jenže těch pět a půl posluchače, který se přijde na náměstí na ty zoufalce od pirátů a stánkařů kouknout, mu také nějaké nadšené obecenstvo nevytvoří. A jen tak mimochodem, já nevím jak vy, ale já nejsem masochista, který si libuje v pozorování momentálně opožděných, jak by řekl klasik, neb prohlášení ve smyslu, že piráti nelžou a nedělají křivé kšefty, svědčí o velice silné duševní nedostatečnosti. Docela by mě zajímalo, co jim chce předložit, neb jak jsem vypozoroval, tak kromě něco z které mohou směle konkurovat vyhlášenému slušňákovi Bangovi, nic nemá. Je zřejmé, že ostatním folkařům a písničkářům nesahá ani pokotníky a proto jim je neustále okopává. Snad jediná jeho písnička, která se dá poslouchat, je náměšť, Jenže tady mám vážné pochyby, že on je autorem. Snad právě proto, že je dobrá, na rozdíl od jeho veškeré ostatní tvorby. Nějak mi to evokuje krále Vendu prvního chachlavého, světoznámého spisovatele, kterého nikdo nečte, a jehož jediná věc, která byla dobrá, byla zahradní slavnost. Ovšem o té, jak by řekli Slováci, ale prý je to z maďarštiny, se nese chýr, že ji napsal někdo jiný a on se pod to jen podepsal. Nakonec, co tady budu ztrácet čas s nějakým duševním chudákem hudkou? Ovšem, když jsem mluvil o té náměšti, tak jsem si uvědomil, že si ji také občas zaspívám, jen s poněkud upraveným textem. A protože nejsem lakomý, tak se s vámi o kousek té upravené náměšti podělím. Hloupý je vůl, hloupější je trubka. Hloupý je vůl, Hloupější je trubka, kdo je nejhloupější, kdo je nejhloupější, přece dá hudka. Kdo je nejhloupější, kdo je nejhloupější, přece Jar hudka. Tak a dost. To by pro dnešek už mohlo stačit. Nakonec čas vymezený pro dnešní monitor se blíží ke svému konci. Na závěr si vás tedy dovolím pozvat ke čtení z knihy Tomáše Kašpara: očkování, hrozba nebo záchrana. Tak, jak už jsem říkal v minulém monitoru, jedná se o práci velice zajímavou a ve světle dnešní každodenní mediální masírky velice užitečnou. Věřte mi, že ti, kteří u svých přijímačů zůstanou i po deváté, po skončení pořadu Vladimíra Kapala nad dopisy posluchačů s interakcí, vůbec neprohloupí. Jen ještě jednu poznámku. Vzhledem k tomu, že kniha vyšla nedávno, tedy je živá, uslyšíte čtení z ní v premiéře a poté v repríze. Do archivu nebude čtení z pochopitelných důvodů uloženo. Tak to už je pro dnešek opravdu vše. A protože mám pocit, že se celý svět řítí do... No však víte kam. A skončí nejspíš tak jako jedno biblické město, tak se s vámi dnes rozloučím písničkou, která to tak nějak vyjadřuje. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí a na další plavbu monitoru ve čtvrtek se těší Ivan Votava. Naschledanou.